Přijala jsem z důvodu, abych si vyzkoušela na vlastní kůži nafotit si slávy. Začalo se ve fanzóně, pak jsme šli přímo na stadion, našli jsme na hřiště a dostala jsem vestičku jako fotograf a stala jsem byla unešená a teď jsem procházela celý stadion a postupně jsme začali fotit rozcvičku a zápas. 14 let fandím Slávy a jít tady teď po hřišti a fotit tribunu Sever a celý hřiště, celý zápas, to je naprosto fantastický. Já tě znám tady jenom jako podle jména, jako malý vždycky, když procházím stránky Slávie. Jasně. Takže 22 let na Slávii fotíš. 22. sezonu. Doslova si jako slavistická legenda, ale tady jako... O, to nechci. Nejlepší zážitek, to je asi těžko. Arsenal, San Siro dobrý, jako... San Siro. A Barcelona. Ty máš teď Canon nebo Nikon? Je Canony máme. Já fotím s Honzou, se synem, máme R5ky, 4 uh-huh. R5ky, R3ku máme novou teďka. Jako... Potkala jsem se svým nejoblíbenějším hráčem a to je Honza Bořil, protože je to takový, jak bych řekla, takový rváč, který bojuje za Slávy a je to hlavně sympatiák. Jsem dočena. Moc děkuji za tu příležitost a za Slávy, že děláte takovou, jakou děláte.